dostali jste se z jednogolové ztráty do vlastně deklasovali se soupeře nakonec. Tak my jsme si před zápasem říkali, nebo trenér nám říkal, že Jablonec, i když pár zápasů v další sezóně vedl 2-0 a soupeř otočil, takže my jsme věděli, že když budeme prohrávat, takže máme tu šanci navíc doma. Navíc doma hrajeme kombinační fotbal a daří se nám a vytváříme spoustu šanci. Nakonec jsme dneska i přestříleli a šlo vidět, že v závěru Jablonci došli síly a my jsme to využili. Tak musím se zeptat na ten souboj před penaltou a pak ten souboj ve Vápně. Tak to byl souboj o balón a já myslím, že to rozhodčí posoudil správně, nebo prostě rozhodčí pískl penaltu a takže asi byla. A ten souboj předtím, který byl také hodně ostrý? Tak určitě tam byl souboj, ale bylo to tělo na tělo a já jsem měl štěstí, že to ke mně dvakrát odrazilo a jsem rád, že stoupla penalta a nakonec rozhodující gol. Tak dlouho to nevypadalo a nakonec jste soupeře strašně rozbili. Myslíte si, že ztratil motivaci, nebo co bylo v tom závěru? Tak to ne, oni první poločas hráli líp než my. My jsme věděli, že na nás určitě vlítnou a první poločas z naší strany nebyl moc dobrý, ale naštěstí jsme vyrovnali a o poločas jsme si řekli, že vlastně Jablonec hrál 4 zápasy v 10 dnech, takže jsme věděli, nebo doufali jsme, že se na nich projeví, což se potvrdilo a my jsme střelili branky, nádherné branky a jsem rád, že jsme divákům dali konečně to pivo. Děkuju.